Dobrý den, toto je Bosch Talk a mým dnešním hostem je Milan Šlachta, reprezentant skupiny společností Bosch v České republice. Minule jsem s ním hovořil o udržitelném rozvoji, CO2 neutralitě a nyní se budeme věnovat emisím v silniční dopravě. Vítám tě, Milane, opět v Bosch Talk. Ahoj, Pavle. Dnes začnu trošku ze široka. Evropská komise zveřejnila loni v prosinci Evropskou zelenou dohodu, takzvaný Green Deal. A mě by zajímalo, jak to chápeš, o čem to vlastně je. Tak Green Deal, česky zelená dohoda, je určitou odezvou EU na klimatické změny, které probíhají kolem nás. A klade si, tak jak to chápeme my, dva základní cíle. Za prvé dosáhnutí klimatické neutrality Evropské unie do roku 2050 a za druhé nulové znečištění životního prostředí toxickými látkami. No a jak se k zelené dohodě staví firma Bosch? Bosch jako skupina Bosch zelenou dohodu plně podporuje. Zavázali jsme se k plnění pařížských cílů v oblasti klimatu a s tím souvisejících cílů Evropské unie. Snižování znečištění životního prostředí je rozhodně krok správným směrem. Tam nejsme určitě v žádném rozporu. V silniční dopravě se tyto snahy určitě také promítnou, což je pro nás velice důležité. A to tak, že vznikne nová norma, takzvaná Euro 7. A nastavení těchto nových limitů a podmínky plnění, které budou popsány v této normě, jsou velice důležité a ovlivní rychlost a hloubky změny v celém automobilovém průmyslu. Ta nová norma Euro 7 se říká, že má přispět k nulovému znečištění životního prostředí a já to teda chápu tu nulu tak, že v zásadě spalovací motor končí a nastupuje plná elektromobilita. Je to tak? No je jasné, že budoucnost je elektrická, blízká budoucnost je výrazně více elektrická, ale toho se nebojíme a elektromobilitu jako takovou podporujeme. Ale současně říkáme, že moderní spalovací motor je stále platnou součástí řešení toho problému a že to bez něj ještě dlouho nepůjde. A to podporujeme, znamená, že u Bosche ještě elektromobilita nepřišla na řadu? Ne, naopak. Dlouhodobě do ní investujeme, jak jsem říkal. Je to naše klíčové téma a investujeme nejen do té bateriové elektromobility, která je skloňována a zmiňována nejčastěji. Vyvíjíme také technologie pro vodíkové palivové články, které by mohly například být zase vhodnějším řešením pro nákladní automobily, kde ta bateriová elektromobilita současná potenciál ještě úplně neprokázala. Za posledních 10 let investoval Bosch zhruba 5 miliard euro do elektromobility a myslím, že můžeme říct, že není snad žádná jiná společnost, která by působila v elektromobilitě v té šíři, co Bosch, protože můžeme začít u elektrokola, což je vlastně také elektromobilita, ta nejmenší, a končíme u těch nákladních aut, kde vyvíjíme například ty aplikace palivových článků. Myslíš si, že ta Euro 7 opravdu změní budoucí mobilitu? Jak budeme jezdit a čím budeme pohánět ta vozidla? Cílem té normy je určitě primárně přispět ke zlepšení životního prostředí. A nyní by se měla vzít úvahu všechna možná technická řešení k dosažení nižších emisí v dopravě. A to je pro nás klíčové a důležité, takzvaná technologická neutralita, aby ta norma nevedla k tomu, že vlastně nepřímo omezí či vytlačí jednu technologii z trhu. My klademe důraz zároveň i na ekonomické a sociální dopady těch jednotlivých možností, které současné technologie nabízí. V současnosti platí norma Euro 6. Ta už je velice přísná. Jak daleko může ještě Euro 7 posunout limity? Tak v současnosti platná norma Euro 6D nařizuje emise tak nízké, že by ekologické přínosy dalšího snižování těchto hodnot byly pravděpodobně už velmi malé, hlavně v porovnání s tím dopadem sociálním a potřebou investic do toho snížení. My podporujeme novou realistickou a technicky dosažitelnou normu. Jinými slovy, nové normy by měly být náročné, ale technicky proveditelné a cenově dostupné. A víš už, jak ta Euro 7 má vypadat? O podobě této normy se zatím stále ještě diskutuje. Je první návrh, který v první fázi nějaké přípravné
byl k dispozici koncem roku 2020 a nyní je diskutován návrh, který je mu hodně podobný. A ten původní návrh nás vyvolával a měl by vyvolávat určité obavy. Jaké obavy konkrétně? No, konkrétně hlavně nastavení parametrů této normy, které může být takové, že za několik let opravdu nepřímo vytlačí spalovací motory z trhu v Evropě. A ta norma Euro 7 má platit už od roku 2025, takže to je velice brzo. Jako problematické vidíme hlavně stanovení podmínek pro splnění těchto limitů, a to tak, že při všech fázích jízdy. A to je ten zásadní problém, že výrazně nižší emisní norma se podle nás nemůže vztahovat na všechny mezní podmínky a zejména ne na ty extrémní. Můžeš mi vysvětlit, co znamenají ty obecné pojmy, jako je mezní a extrémní podmínka? Je to například jízda se studeným motorem. Každé auto by muselo splnit emisní cíle od prvního metru jízdy, a to třeba v 10 stupních pod nulou s přívěsem nebo při stylu jízdy brzda plyn do kopce. Uplatňování jednotné emisní normy se musí zaměřit podle nás na statisticky relevantní způsob jízdy neboli jízdní podmínky, které jsou statisticky relevantní. Takže ten návrh nové Euro 7 znamená, že by nešlo splnit ty limity se spalovacím motorem. Technicky by šlo splnit tyto podmínky normy jen za předpokladu enormních nákladů, anebo vůbec. Na vývoj úplně nových technologií zkrátka ani není čas. Norma Euro 7 má platit již za 3 roky a obvykle trvá automobilce vývoj nové generace automobilu 5 až 7 let. Náklady by proto byly pro průměrného spotřebitele s vysokou pravděpodobností neúnosně vysoké a to by vedlo k tomu, že by asi i zájem o nové, dražší auto klesal a vedlo by to k omezení individuální mobility a současně stárnutí vozového parku. Musíme si uvědomit, že v současnosti jezdí v Evropě zhruba 300 milionů vozidel se spalovacím motorem a ty nejde tak rychle nahradit. Tak pro mě to znamená, že mám tady tu variantu spalovací motor a pak až daleko někde tu elektromobilitu. Existuje ještě nějaká další ekologická alternativa, která je mírnější v tom sociálním a ekonomickém dopadu? Ano, významného zlepšení životního prostředí můžeme dosáhnout například rozšířením používání syntetických paliv, která by se vyráběla z elektřiny z obnovitelných zdrojů. Využila by se stávající technika automobilů i existující infrastruktura čerpacích stanic a distribuce paliv jako takových. Pro současný vozový park jsou syntetická neboli e-paliva jedinou možností, jak snížit emise. S nadsázkou by se dalo říct, že problémem není spalovací motor, ale paliva. No, zajímavá doba. Myslím, že toto budeme sledovat dále a určitě tady nejseš naposledy, takže já poděkuji za rozhovor a budu se těšit, Milane, příště. Bosch Talk. Děkuji za pozvání. Ahoj.